Na zámku v Nelahoze vsi se konaly veřejností velmi oblíbené hrnčířské slavnosti. Už samotný název napovídá, že se návštěvníci těšili výrobkům tradičních řemesel. Z celé republiky se do Nelahozevse sjeli takřka hotoví umělci těch nejoriginálnějších, ručně vyráběných produktů. Těm, kdo si nenechali slavnosti ujít a že jich tedy rozhodně nebylo málo, šla hlava kolem z množství barevných, netypických, osobitých a ojedinělých keramických výrobků, šperků, oděvů a dalších produktů vhodných například do domácnosti. Návštěvníci si mohli pořídit unikátní kousky, které rozhodně nelze zařadit do sériové výroby. Mezi obrovským množstvím stánkařů jsme se nemohli rozhodnout, komu dáme prostor, aby o své práci pověděl něco více. Nakonec jsme se orientovali podle sympatií. Kdo se na nás nejvíce usmíval, ten se nakonec do oka kamery podíval. Vy máte krásnou keramiku. Jakým způsobem, jak vznikají takto krásné hrníčky a ostatní výrobky? No je to celkem jednoduchý. Vezmete hlínu, dáte na hrnčířský kruh, utočíte, pak musíte přežahnout, nanesete glazuru, záleží na každém, jak se jaké dělá. Dá se znovu vypálit a vznikne takový hrnek. Máte velmi originální výrobky, je to váš vlastní nápad, nebo se to například traduje v rodině? Ne, dělám to poprvé a je to můj nápad. No. Zkoušel jsem tak dlouho, až se mně líbilo tady tohle a tak to dělám. A co je u zákazníků nejoblíbenější? Který tvar nebo která ta nádoba? Záleží na zákaznících. No, každý má oblíbeně něco jiného. Hodně se prodávají hrnky. Před Vánoci zase tady aromalampy a záleží jak kdy. Na žádné slavnosti nesmí chybět dobré jídlo a pití a také kvalitní muzika. Děti mají na podobných událostech dlouhou chvíli. Na hrnčířských slavnostech se ovšem nenudili, protože se zabavili nejrůznějšími hrami. Akci ještě více zpestřila například přehlídka dravých ptáků a sov. Bohatý program, jenž skýtal řadu nejrůznější zábavy, nelze vměstnat do jediné reportáže. Takže pokud jste zvědaví, co vše se na zámku událo, zavítejte do Nelahozevse na hrnčířské slavnosti opět za rok.